65 zároveňco. Jo! Yeah. O, pane, co to jo? Pane Hanzi, prosím, mluvte do toho mikrofonu. Jo, tady jsem. Já mám mikrofon v ruce, kde to je? Teď mi to dopustí, ten mikrofon, ať je to, ať je to slyšet. Takže, pane Hanzi, mám na váš portážek. Pro nemaj... královské zprávy. Nemá to fuč to do hlavy. Jau. Váhnce. A mě taky, dobrou chuť, pane Hanzi. Děkuju. Já, promiň. Co, či už ještě chcete, můžeme vám to naboxit. No. Já bych tě tady. Jo, možná vy to chcete udělat tady, dobře. můžeme klidně bydlet gauč někde se měřit. Sám nahoru můžem. Co jsme si chtěli zeptat, jo. Kolik máš, jaký je stav vašeho bankovního účtu? Hned vám řeknu. Můj stav bankovního účtu je teď 7000 dolarů. A vy bych chtěli jako si koupil ode mě za 80 000 tvokarčí, jste kreté nebo ano. Kreté? Ano. Ale jste kreté nebo kreté roli? Tak... Já jsem kreté na třetí. Já jsem kreté na osmou. Aha, tak vy jste to vyhrál. Asi. Tak a dál. Uděláme oblek check, jo? Kolik vás stálo vaši sako? Kolik mě stalo? Celou moji výplatu. No, takže to je kolik dolarů, nebo to ty? Bylo, no, za mojí zadní to bylo 200. Z bazaru, dobře, chápu, jí jako uši. Dobře, pokračujeme dál, kolikrát se vám postavil? Já, kritéry. Kolikrát? Já, tak to dále. 10krát denně. Někdo se vlaze. Já ne, další to lidé na interview. Ano, pane? Jo. A tě vypne hůru, kde kretér, vole, fuj. Čau, dětku! Tyba, říkej mi dětku a řadím mě ještě rodu. Dědu! Víš dál, dáme interview, kretére. Jo, my tam až kočit, třeba i fízily. A pane Hanč, jak vám vydělává váš biznis? Dost dobře. Dobře, dobře, takže mi určitě zaplatíte můj důchod a můj pohřeb. Zaplatím vám pohřeb, pokud mi dáte tam ty věci. No, ještě dávám ho do huby, no. To může taky. Jau, krtýry, už to neudrží, to bojte, jo. Při toho opírat na mojí hlavu ten mikrofon? Dámy a pánové, tohle je konec interview s panem Hanzi s Hubertem. Zavolejte mi dalšího krtýra. To všechno? Já jsem rád. Jo, já jsem taky rád, no, než jde na mě chodit. On je David Láč, ty vole, taští v Čech. Jo, zavolejte mi dalšího pane Hanzi, jako počkejte, jo, já vás budete rád. Dobrý den, Černý, vítej tě na castingu, kolikrát denně se vám postaví? 8krát. Dobře. Jaký brachanec, kritéry? Počím, že dávno až tu. To je váš. No, pane Černý, takže, kolikrát denně? 8krát. 8krát, dobře, hodně míněš, pan Hanč. Pokračujeme dál, kolikrát denně mám uvadne? Tak, já si to obču. Dobře, pane Hanzi, já vím, že chcete teď má sexuální hrátky teďka, ale jako... Nemusíte. Ježišmarja, no, dobře, dobře, dětku, vyměň tu platformu, jo, na kterou tady streamujeme. Tak pojďte, tu platformu. Počkej, já se skloním. Pojď. Tak počkej, dětku, já mám tu kameru. Tak ukážte, vybízká. Hanzi, však tady máš ten text, jak tady můžeš říkat přitom. Ještě jednou? Tak, dobře, ukažte, ještě, ukažte, bacha Černý, musím se za ruku nabrat. Čtu. Hezky, krámu, nádhera. Tak pojď, strč to na mě. Jo, ještě to bude. Jo, jsem tě uvolnil. Dětku, strefě se budete díry, jo. Jo. Počkej, já ti pomůžu. Tak, dobrý, nádhera. Tak, první máme. Počkej, já ti trochu pomůžu. Pojď. Kdokoliv bych se chtěl zpátit, tak můžete, jo, kdokoliv, kdokoliv, kdokoliv. Já to tady hlavní věto. Serfuji! Tak. Ty vole, pošiký se rety. Kurva, jo. Děláš? Kurva. To děláš! Seru, ne? Já vám pomůžu, pojďte. Kdo mě střelil? Já ne. Já vám to pak ukážu, vole, na klipu, vole, co se tu robí. Tak to posrali, jaký zvrk? Tam je ty vzadu. Ne, já. Já bych zabíjem. Teď jsem si rozstřel, vole.
Ireny? Pane, co děláte? Kamíro, a, Stipa! Jsem za hlubí, bude! A pusti je, pohodně krany! A je to v řítí. Co? Nevím, střílí se tu všechno. No, Beťa, buď taky zmizíme v středu policajti. Já, zmizíme rychlou cestou, ne? No, jako vy to taky umřít, jo? Ne, já nechci rychlou cestou, já chci pomalou cestou. Ne, to je v podě, to je v podě, to já jsem dala. Počkej, ale to nemám na vás. A tak to je v podě. Vy jste s náma, vy jste tady. Vystrašit, počkej. Dalu, vy jste větej, tu. Je. A černý vírus, no. Mua, mua. Yeah. Ten je z lásky. Já to spadl, borec, vole. To byl mechanik, který spadl. Ne, to byl zubu. Já škodil nějaký učení. On zletěl dole. Ne, to byl ten černý, vole. No právě, říkám zubu. To je ten on vás, ale pane dědo. No říkám zubu. A to zvadí. Ne. Kurva, konečně odešli. Můžeš jít do vásku, nepoznaj mír. Vone, schovejte ty sekretéry. Hej, tady přijeli další dvě auta. Dolů? Jak tam až jít tam dolů, jo. Podívejte se. Hej, tady v hlavě grupu. Na tom červěním. Ono by koho nevidím, třeba. Maká kurva, to je ale výhled. Dobré, ti nechám. Já ti nechám, ono, co mi týkáš? Vám nechám. Mě ujel jazyk, já mám takový špatný jazyk. Ono, já nejsem z toho z Ugandy, ono. Mě v dětství trochu... Jseš Ugandy? Ty jseš Ugandy? Ne, mě v dětství tak trošku... s jazykem. Kde bys si byl sugar, když jsi mrtvý rovnou? Nejsem, však jsem bílej. Easy. A kam jde? Já nevím. A co to pořád děláte vy? Proč to nejde vzít? Tak, žbohem. Já už dělám to. Jdeme! Ne, nedělejte to! Pačkej na mě! Ne, dědo, ne, ne, ne. Tak nice, easy pistol. Je! Yeah. Volej mi všichni. Veď. Nemůžete! Nedělejte to! Jo, nemůžete! Ne, to bych nedělal. Týpek měl nezamčené auto, měl tam pistolku. Doskákat, vole. Tak jo, jak bych si jdeme teda připravit. Fakt? Jeli jsme vás rádi, jo. A mě váš pane Hadří. Já vás miluju. Neskočím, můžu střelit toho? Já to černý od pane dědo, měl se vás rád? Ne, ale tohle, který má to obmazané břicho. Já tebe nějaký jadí, jodí. Mua. Jo. Hej ty, Andy, můžu ho zabít? Jo, dejš si, co chceš. Já dobře. To si nechte z lásky. Dobře, nechám si to, dám si to kapsi. Skočil už? To si ty jená, Patrik. Tak jde. Dětku, nás nemusel. Tak dětku, nemusel. Nevím, co úplně jsem. No, šiko. Měl jsem vás všechny rád. Ale pane Hans, taky. Pane Hans, já jsem vás taky měl rád, asi vás vemu asi do hrobu. Ne, to je v podě. Ne, nechci ty. Ne, ne. Chci říkat, že mi milujete. Já vás miluju, ale... Já vám zaplatím pohřeb. Já budu skákat dobrovolně, vrhu. Nevadí, půjdete se mnou do hrobu. Ne, já vám zaplatím pohřeb, to je v podě. Tak, pojďte. Ne. No, až jdu, pane Hans, já si vás měl taky rád. Ne, prosím. Oj, tak já už vás seru a už to brám. Tak vypadá, že jsem váš mama, šéfe. Ne. Pojďte spolu. Ne. Já uhru, pojďte. Ne. Ne. Ale šéf, pane Hadzi. Ano? Já teď mám napsaný to, skočit s nějakým bílým dolů. A já jsem... Žábu a potom ještě skočit sám ze žábu. A já jsem oranžovej. Jo, tak tady... Já jsem oranžovej, jo. Ty vole, tenhle je bílej. Tak by byl z Benisu s kalachem. No nic, v ruku, než jsem mnou dát. Aha. S kalachem normálně vyběhl. Ten je bílej. Nevě. Taky. Týpek si mě fotí, okej. Tam už jdeš tí. Už ho pryč. Pojď Patriku, vezmem ho. Kde? Co já? Jdeme do řitě? Pojď, vezmem ho, hajzlo. Dobre! Týpek, vole, tady nemám ani masku, nic. Balelo to? Dobre, můžu nahoru? Já už jde nahoru. Oni si volají. Tak, co tady ještě máme? Ne, ježišmarja, on se drží, děcko, on se drží. A už se drží. Dobrý. Jak vždycky stěl dolů. Můžete mě pustit? Jak letí. Můžete mě pustit? Pum. Jak si rozplácnu, hezký, že? Jo.
Nějak se rozpláču. Pustíte mě, prosím? Jo, ještě. Jo, pardon, pardon. Ne. No nic, dětku, tak jdeme. Ty vole, já si bojím, jak kokot. Jdeme nahoru, nebo... Tak počkejte, já si jdu vzít to a jdu si zapsat ten skok ještě, jo? V tom skoku. No nic, pane Janč. Ano? Byl jste naše jediná naděje, třeba ještě kdy uvidíme. Hej, taky jsem v říči asi. Vy taky. Proč? Ach jo. Měl jsem vás rád. Budete mi chybět. Dobrý. Budu vás vzpomínat, budu vám říkat, že jste byl ten nejlepší. Všem. Jo, jo, jo. Bude, tam postavím sochu, přesně tam postavím sochu. Jo, bož, na vidnici postav ty. Jo, na vidnici vám postavím sochu. Jo, a nejlepší pán, ty bude. Můžu si vám dát vaši fotku ještě? Jo, vlastně, můžete, počkejte. Můžu? Můžete, počkejte ještě. Fotím. Teď. Fotím, je to vyfacené. Jo. Přesně taká socha tam bude. Jo, dobře, děkuju. A je tak pariáč. Ano. Tak chcete vidět celé to dvojitý, trojitý, čtvrtý? To nechám na vás. Co byste nejlípe? Co umíte nejlépe? Jo, rozplastnu si. Rozplastnu se? Vlastně rozplastnu si. Tak můžete tohle udělat, jako, ale já bych chtěl, abyste žil. Jo. Ach, co, kde má díru? Jo, mě tady stále, jako tady vidíme, co si Teď tam Juro, ty tak... Já ho pak vykopnu z té střechy. Teď tam Juro, ty tak Ferrari a řekl mě, vole, že prosím? Když to skončím hodně špatně. Ale ty budeš hrozí, že policajti je přijedou, ty vole, počkejte! A je to týpek... Ne, tak pojďte, střejte! Je to týpek zelé. Helikoptera! Se smrtí zabít, zastředit. Vidíte tu helikopteru? Helikoptera! Co? Jo, jedu po vás. Helikoptera tam? To bych střelil. Takže mě, no tak tam to ještě porovnáte. Takže bude být LSTčko? Jeli, jdeme vystřílat, nebo já nevím, vole, on na mě, že dávej si pozor, s kým mluvíš, jinak skončíš fakt špatně. Nevíš, se mi to připomíná strašně. No. A kdy potom běž, nebo leblas, nebo kde jsem byl. To mě řekl, jaký si kdy kdy Já jdu, já už jdu dolů. Takže, jo, tak na skladu pár jak. Na skladu. Marci, ty vás jsem vás rád. Prosím? Už dostaj vaší kbej, jo, jo, já mám na papírek. No vlastně, hoďte mi ho do ruby, nebo půjde. Ale on věděl aj to, že mě unesne. Vývové, co a on se mě ještě ptal, který včera unesne. Tak dejte mi váš e-mail, dejte mi váš e-mail. To bude lepší. To bude nejlepší. Měl třízno. Já jsem řekl, proč pak. No, protože vaše je složitý. Dobré, hned si ho vezmu. Palba! Mně to nejde, pane. Já si jenom zůlejde určitě. Že jinak skončíš fakt špatně, tak... Já nechápu proč. Co ti říkali? Proč skončíš špatně, nebo co? Ne, on mě řekl, že... Že nebyl si včera unesen a já, že proč pak, ale že... No, tak řeknu ti jenom jednu věc. Jako dávej si bacha, s kým mluvíš, jinak skončíš fakt. Já nevím, pane, proč mi to nejde. Ano. Ale jsem tu. Já zkusím dát pryč ten znak. A zkusíte, jo? To je můj. Já vám ho nepošlu. Tak Petře, kdybys viděl, kdo teď za mě jde, jo? Byl to nejspíš zase týpek z LSCčka, pane. Co se zase stalo? On za mě prostě dojel a že tebe včera unesli a já že proč pak? A on že no, tak já ti k tomu řeknu jenom jedno, dávej si bacha, s kým mluvíš, jinak skončíš fakt. Tady máte. Jsi si nekoupal, no. To mě řekla hodně. No, no. A mám to, děkuju. Tak, jo, máte, že já tak já jdu, naschle, miloval jsem vás. Jo, ahoj, vidím v světě.
Počkejte, nechci vidět, jak skočíme aspoň. Já se koukám odsaď. Tady nejsem, mě čeká skalachem nechat. Jitku, rozjebě. No, no. Já mi to rozjebě, hej. Počkej, počkáme si tady na policajti. Počkej, co mám ukačky, pane Hans, to počkáme. Počkáme. Přijeli nějaký ukačky, počkáme na to, Hans, pane. Ale oni mě zatknou. Co? Oni mě zatknou. Ne, hovno, mě zatknou. Já nemám nic u sebe. No, dobře. Remix, to si ty. Děcku, musíme si někam přijít. Co? Gejčku tady. No? No? Prcám, prcám, kde jsi hey. Do hangre tu, vole. Co? Kde jsi? To prcám, vole, to zase no, jako co udělali? Slavenici. Nic píčo, vole, přijede, že třetí zákazník a ten píčus, vole, čum, ten píš, já vůbec někoho hlavě větího, vole, takže si nic nevydělám. To jsem 5 hodin a nic. To je píčus. Hej, já jsem na jeřabu a vidím, jak děci skakají z toho, je to moc policajtu. Co ti zapnu kameru, já ti zapnu... Zoráč. Pošleš mi pak to video? Jo, pošlu. Zoráč. Já dobře, pošlu mi pak. Jo. Co děláš na e-mail, jo? Jo, pošlu to tam tomu dětkovi. Jo, na e-mail. Ale. Jo. Magor, vole. Oni jdou skákat. Kde seš? Neboj, já nebudu skákat s nima, neboj. On si koupil motorku. Bravo. Pomoc! Oni mě vzali! Aaaaaa! Já jsem spadl! Jsem mrtvej asi. Jsem mrtvej. To jo. Já jsem spadl. No ne.